Eva Kubičková, čas 7.30, je to mistrovský titul, národní juniorský rekord a samozřejmě také limit na halové mistrovství světa, tak co z toho těší nejvíce? Já jsem měla největší sen to mistrovství světa, takže to je asi to, co mě těší nejvíc. No, dopadlo to, jak nejlíp mohlo, takže jsem nadšená. Jaké byly pocity v cíli? Nejprve tam byl čas 7.31, nakonec to spadlo o tu jednu setinu. No, já jsem, jak jsem doběhla do cíle, tak jsem přemýšlela nad tím limitem na mistrovství světa, tak jsem se bála, že to o tu setinu nevyšlo, ale naštěstí to dopadlo. Jak teď bude vypadat těch 14 dní právě před tím světovým šampionátem? Jo, tak to nevím, my už jsme s ním úplně nepočítali popravdě, teď jsem měla mít týden volno, což asi nepřijde, takže netuším ještě, jak to trenér vymyslí. Samotný ten běh, byla jste o 7 setin rychlejší než na Gigantu nedávno tady, jaký byl? Gigant? Nebo... Ten finálový běh. Jo, tak vedle Nikči Bendové to byly fakt heci. Věděla jsem, že míří hlavně na ten limit, takže mě to hodně táhlo a ke konci jsem viděla, že se na mě dost tlačí, takže hodně mě to táhlo dopředu. Měla jste slíbenou nějakou speciální odměnu, třeba právě za to, že splníte ten limit? Ne, neměla od nikoho. Vlastně jo, dneska večeři od kamaráda, takže ano. Děkuju moc a gratuluju. Děkuju.